teď tedy přijde náš hlavní host, teda ono je jich více, spíš teda hodně jich je. My jsme je tady s kolegou viděli hrát v Třeboni na náměstí. Ano, a ještě 14 dní potom mávali kapři v rybníku svět do rytmu ploutvema. A to nás přesvědčilo. Kapři totiž nekecají. A tak jsme si řekli, ty to u nás na paloučku rozsvítěj. A snili jsme o tom, že jednou přijdou a rozsvítěj to. A snili jsme... A snili. Ano tak, probuďte se, Ju. Teď oni už jsou tady. Kdo? Oni? Ne. Ale ano, přišli za námi kamarádi, kteří hrajou tak skvěle, že se nám z toho až ježí plíž za ušiskama. No je to tak, máme je tu. Táp. U nás na paloučku jim ovšem říkáme, jde ťap. Jo. Dobrý den, vítá se tady u vás kapela The Tap Tap, kapela tělesně postižených studentů a jejich duševně chorých vychovatelů. První písnička, kterou vám zahrajeme, se jmenuje Slim Jim, půjčil nám ji Dan Bárta a je to písnička o tom, jak zabránit celosvětovému hladu. Slim Jim, kapitán na lodi Bell.
další píseň, kterou uslyšíte, se jmenuje Vražedné pobřeží. Ale nemusíte se bát, my lidi z Jedlička ústavu nikoho nevraždíme. Bude to krásná, mírumilovná píseň. Poslední písnička, kterou jsme si pro vás připravili, je od skupiny Trabant a jmenuje se Černý pasažér. A je to písnička o tom, která se jezdí bez lístku. A to se děti opravdu nedělá, dokonce ani na Silvestra. Balenou do plátna. Můj vlak však jede na opačnou stranu a moje jízdenka je dávno neplatná. Z minulého století
srdce, si sebou nesu jako prokletí. Já mám zabalenou do plátna. Můj vlak však jede na opačnou stranu a moje jízdenka je dávno neplatná. Loučí se s váma kapela z Pražského jedličkova ústavu, kapela D Tata. Nádhera, co? To bych řeklo. Máme vás rádi, ťapáci, ťapáci, ahoj. Ale loučit se teď budeme i s vámi, kamarádičkové milí, protože... My už tu nic dalšího nemáme.